schovaná, vola. Žabák? Hala. Tam nemá hlavu? Ne, tady má, ty vole, má hlavu tady. Žabák ten je tam nějak zaproštěnej, vole. Teď vytáhla hlavu. Zalejzá dovnitř úplně, vole. Sando, ty vole. Ty vole, a je... Ty nemáš, vole, už je v píči. Necejme žabáka, ty vole. Hele, už šla po žabákovi, ty vole. A je tady myšák nějaký. Tam bude takový. To bude Stuart, to, tak ho vyšťouráme, ho. Tak ho tam prošťoukneme. Chápeš to, ty vole? Ona se objeví. Musíš chvíli počkat, musí být ticho, aby vylezla, vole. Nafilmuj to. Hele. Jo, nafilmuj to. Čum, jak se jme žabáka, vole. Daniela. Prý jste docela dozroubil lososa. To je kreten, vole, on jí má. Co to je, zmiák, jo? Ne, to je užovka, vole. Užovka. Nemá to toho, vole, takový ten... Tak to je dobrý. A, hubu. Podívej, co má za zuby ta kunda, vole. Je to užovka určitě, jo? Jo, je to užovka. Já, nebo to dělá úplně. Pěkný. To nemá to, takový ten... Tak naštěstí nás to nekouslo, je dobrý. Proště ho tady dal úplně, jo? To je jedna, vole. Já to říkám furt, že to jsou svině svinutý. Co s tím budeme dělat teda? Zali to do vody, vole. Ne, tak on si to bere domů, ne? To ještě ochočíš, ty vole. Není tak stará. Do vody to zahoď, vole. Tak to jde do prdele. To bude tam ta, co nás napadla odpoledne určitě. Možný to je? To bude ona, vole. Ty na nás počkej, si na mě počkala. Prý je to děravý. Čupka jedna. No, nevadí. Nevím, že to je děravý. Která potřebuji zjistit, kde, vole. Abych se jako naklonil, aby to no, tak neteklo, víš? Tak jde na to, hele, vyzkoušíme. No musíme to vzít ve dvou. Počkej, ne, jasně, ale vem si tady ten polystyren, tu si dej pod prdel, tadyhle. Tak si máš na co sednout. Au. Tady jeden. Druhý. Fuj, jo, fuj, já jsem se lek, ty vole, to ještě od té no. Změny, no, se jakoby slíkla, jo. Zalezvá, ty vole. Prý je to pěkný, to by bylo pěkně jako... No, to tak... ona, vole, to se sundalo, pěkná, tady. Pěkná. Kam jsi zahodil, vole? Komu se to poštěstí? To je jako, když najdeš v lese, že jo, jakoby paroží. To je něco podobného, ale... To je moc hezký. Schválně to potom změříme, jo, kolik to má. Ale má to... Prý 20, 40, 60... 70 můžeme mít. Má tak 70 centiáků. To měřil. Jo. No a ještě to ale potom proměříme. Jo. No. Jak je to tady samý kámen. Užovky a zmije tady budou, no. Voda. No kde je voda? Tamhle. Jo, tady. Takže musím se. Sakra. Musím na to. No a tady vzpůsob. Taky, ty vole. Je v pohodě. Na dvou místech ti teče voda. Tak počkej, já to jdu zatestovat. Počkej, on říkal ještě, že tam je někde houba. To jsou na obou stranách těch špičkách. Ale jakoby houba, tak nechceš kelíme, když tam budeš mít jako, nebo kýbl? A tak ty nepojedeš jako by až do Prahy, že jo? Čuchni to, ty vole. No, jako, by si dělal v Praze až. A? Ty vole. Teď na to, jo? Ale dobrá. Ty vole, ta jede. To je sporták mezi kajakama. No, tak bacha.
Caj? Paráda. Jo, ty vole, ty šutry tady všude. No, tady byla někde zmija. Fakt měla zoubky. No jo, to no jo. Jo? Neteče tolik, ne? Neteče moc, ne? No, pohodě. A kolik má? No, schválně. Ty, jak má 80. Ty krásno, no. Tak má ta úžovka 80 centiáků. A pěkná. Mají kukrla. To má to, ne. Má fakt dobrá. 80 čísel. Jak se to dělá? To stříknu to, ne? Nějakým sprejem. Co lidi? Poraďte mi, čím to mám ošetřit. Asi vidí pendrek, jak ošetřit kůži. Hadí kůži. Nikdo nic nepíše. Jak by se to dalo ošetřit? No asi to jenom stříknu bezbarvým lakem. Nevím, chtěl by to kompresovat, abych to nafouk, asi ne. Ale jako fakt krásná, ty. Fakt úplně, hezký, moc hezký. Dneska to za to stálo, jít na ty ryby. No, už se tamhle to, viď, rozcvičuje. Jede si, no, jede si tu svojí. Pěkná, pěkná. Jako fakt suprový.